Jo. Máš nějaký lidi sedět, no už je neživě. A jo. Tak takhle to funguje. To je složitý, ty vole. To je, jestli ještě někdy zapnu, tak budu, ty vole, boss. Se zvykneš. No, můžeš tam potom nastavit i ten design na tom Twitch TV. Jo. Taký design, jo, že třeba když tam nebudeš, tak tam budeš mít napsaný livestream z Krbičarky. Když brzy nebo offline na tvůj kanál, nebo tak nic. Jinak hraju na 14 s tebou. Na 14? Nechcete mě tam vzít do cechu? Kolikátka jsi? 251. Kdo jsi? Já hned ti to řekl, asi ne, jo, malej Benny. Malej Benny? No, já jsem ho dostal i s e-mailem. Jsou nějaká špatná pověst nebo co? Já nevím, ale tak klidně tě vezmem. Jo, že to víš, že ten, on mi chtěl ten money network, že tam koupí. Prostě dufa, který mi to dal. Ty vole, to je debil. Totální koko. Co udělal? Ty vole, když se chová jako nejkretén. On mi psal, že to, že musel smazat cej. Že se chtěl fuky mu pomst. Já jsem u vás, aha, tak ne, nejsem. Jo, tak flukem bych se chtěl pomstit taky, protože to je ještě větší debil, vole. Jo, podle mě mu je hodně, ne? Flukemu? Nevím, ale asi jo. Chyba nenaleze, no. Jo. Já jsem v nějakých hospodách. Ale on teď tady nikdo není zvedený, tak já jim pak napíšu. Oni jsou první ty hospodách. Ale je dobrý mít na S19 album 70% na levelu 44? Asi jo, ale já jsem to na 19 smazal. Já to mám právě, že album to ne, na levelu 44. Ne, na levelu 48. Mám 71% skoro, což je rozdíl. To ti tam zase někdo koupil hobby, ne, vole? No, půlku a půlku si koupil já. A tak mám toho, víš, takovýho borca, který je takovej hacker a může kupovat furt hobbyčky, jo, vole. To fakt se to máš, vole. Ne, tak on to patří do hackerský skupiny a oni mají e-mail, kam jim chodí kreditní karty. Ty vole, jak se podívej na mě, kolik mám hub, ty vole, vidíš to? Tady mám nejvíc, 350, tady mám 50 jenom, ty vole. Jak se jmenuješ na Twitchi přímo? Jmenu Kruby? Kruby QRC, to AK, ano. To je normální. Tady máš odkaz, vole. No. Už tam se. Nepořím to, aby ti tam přišli lidi, ne? No, já jsem si to tam chtěl hodit. Jo, ale ty hodíš mi to tam? Tam. Nebo musí to tam hodit sám? No, musíš ty, já nejsem admin, ne? Cože? Já nejsem admin, musíš ty? Jo. No, já nejsem admin, mě nikdo zvedebral, ne? Fakt? A jo, vlastně. Já to rozešlu na Skypeu a taky, to máš to nic k tomu. Vždyť jo. Já jí trošku víc lajků, než má ten Mirmax. Vole. Co to je? Pustí to do stránku. Hlavně Mirmax je pěkný píčus, vole, zloděj to je. No a vole, dělá, jak kdyby ten 300 byl jeho, vole, jsem si ho koupil. Co? Kdo? Trošku. Já se důvod, kolik mám na lidi s těma vůbec ceny. Ty vole, mně se to laglo. Jo jo, jde to vidět, hele. Ty tam klikaj, jsi to na této stránce a pustí stránku a stejně ti to nic nedělá. Jak já mluvíš, kolik mám online lidí na Skypeu?
500? 890. Jo? Nice. To já budu mít taky, ale... No, to je zase ne. Kolik máš na Skypeu online lidí? Kolik máš lidí celkově? Já nevím, kde se to tady pozná. Je to tady někde vidět? 502 kontaktů, já mám 1000, než ti to řeknu. Já mám... Mě se ani neptej, vole, 1788 kontaktů, vole. Mně se totálně lagnul Chrome. Tak kde je co trval delete a končí to přes právce, ne? Když si vyskočí další error, vole. A vypne se ti komp, vole. A už nezapneš. To je klidně možný. Tak to vypni. Vypni ten Facebook a najď si ho znova. A už tam jsem. Ne, tohle nechci. Už přicházejí lidi, vole. Ne, pomoc, oni uvidí můj Facebook, vole. Bacha, vole, lidi. Já nechci. Takže ti to laglo, ne? Nelaglo. Pro všichni máte hej ten start, ten Windows, ten hnusný úplně. Já to tam... Ten Windows ne, ty vajný, ty jsi to má, vole. Ale já jsem to měl první, takže já jsem frér, vole. To bys to líbí, jo. Ne. Já se na to nekoukám. Já bych na to nemohl zvědět, mě to připraví Windows 90, ty vole, 8. To je 95, neurážej, jo? 95 dokonce, vole. Asi tě přidám na Skypeu, kvistíku. Tě mám na starém Skypeu. 37 něco, ale ještě jsem si s ním nepřidal. Protože mu tady spamuje Skypeu. No, tak chápu, no. To mám taky někde Skypeu, vole, počkej. Tam to odešleš, abys to nemusel furt, jo, a někdo říká, že tam je to, víš co. Já mám ozvěnu, já si dám sluchátka ještě. Stačí, počkej, tady bych si měl taky vypnout zvuk, já už tady mám za vyplay, na live. Já si musím prosím tko vody s jídlo s jídlem. Jídlo s jídlem, ne. Já ještě musím pozbat mé lidi ze Skypeu, vole. Zmizni Facebooku. Abych se na to vysral. Tak, konečně. Tak, povolit přístup. Kde to je? Co kde je? Hele, Krubek je stíker o livestream. Čekej. To bych tam měl taky hodit. Čekej. Tak. Všem online lidem. Zpráva úspěšně odeslána. Chudáci lidi, nezávidím jim. Všem se omlouvám za to, že jsem vás zaspamoval, vole, na Skype. A hlavně mi na to neodepisujte. Ty vole, mě se ještě lagnul komp, ne, vole. Ne, hele, už ne. To Skypeu se mi laglo. To posílám přes Clownfish, to se pošlo úplně všem, taky. Tak tam... Bez reklamy. Tak to je mini reklama, takže pohoda. Hmm. Ty vole čumo, kolik lidí tady? 18. A víš co, mě to sere, protože třeba když mi na to každý odpoví, tak já pak nedělám celý den nic jiného, než takhle klikám na každý kontakt zvlášť, ty vole. A ještě to hledáte, když máš hodně přátel, ne? No právě, to je ještě horší na tom. Já si jdu prostě nic. Tak, jo, hele, já nemám odjetou touhu na S9, to je v prdeli. Nechtěl bych. A nejlepší dneska, tyjo, tady renderuju to video, tyjo. Se to dorendruje a nejde tam obraz, tyjo. Znám, vole. To je proto, že máš málo paměti, ty vole. Čus, lidi, zdraví vás. Ty jak píšou, ne, na to Skype. No právě. Ano, děkuju. Jsem na jej, vidíš, mi píšou. Takováhle zpráva, ta potěší vždycky, jo. Jo, no. To mám v HDčku a... No.
Prosím vás lidi, pište tam na stream, tam si to přečtu radši než když. Hello Reutit, všechny vás zdravím. Já jsem si musel skočit dolů. Prochlas, vole. Prožrát. No, to jsem ne. Kola, kotkola, pak tady mám Simon pivo, grepový. A ještě odkudu. Víš, já budu trošku dneska. Já dneska, my jsme totiž s kámošem, víš, od jedný, od, máme domluvený, že dneska v jednu, nebo zítra v jednu ráno, až do 4 do rána, budeme v zůru. Já taky budu v zůru, ale budu ty vole na Facebooku a nebudu nikde lítat venku. Ty vole, 6. Já nebudu lítat venku, já budu taky na Skypeu, vole, s ním, vole, můžeš volat s námi. Jasně, a vy budete volat, vole, spolu na Skypeu. Tak. Hele. Martina. Lidi, prosím vás, přestaňte mi spamovat Skype a pište radši na ten, na stream, jo. Kde mě to docela začíná srát. Mě už volají lidi na Skypeu, ježiši. Mě taky. Ale pohoda, zatím jenom málo. Jak ty to děláš? Ty jedeš přes noc jako tou, nebo? Já, no, já jedu přes noc. Jako do kolika třeba, jako v Čechnu, celou tou, jo? Ne, co ne, jenom tak čtvrtku vás to touhy maximálně, 200. Takže jsi tady tak do jedního. Díl jsem tady, já jsem tady klidně do 4. Tak pojď s náma volat někdy, vole, pokud můžeš teda večer volat. No já nemůžu právě, já jsem že v podstatě, aspoň, já jsem na mobilu, aspoň, ale jsem v podstatě a spím přitom. Tak spát aspoň, teda spát, psát, vole. Počkej, já si jdu otevřít tu kolu a dám si do toho vodku, jim jasně někdy kovu s vodkou. Neměli. Tyve, já dám tady podzemku, čumě ho dáme. Pár. A nesmím to přepísat, nesmím tam dát moc vodky, nebo to pak je hnusný. Nebo kolu s vínem, já, tak to už je plás, už se to už je nahodno. Tak, to byla kola. Dobřeme ještě vodku. A kritik. No. Já si dám tady arenku. Tak. Ještě kousek. Stačí dobrý furt. Teď to musím nějak zamíchat, počkej, čím jo. Tak, prsten to. Ty vole, prsten to zamíchej, ne? 69. Čak jo, vole, čak já mám mojte, já jsem se kopal. Jasně, my ti věříme. Ne, mám od bana. Já se dívám na tvůj live stream, protože já se nevidím. To je dobrý, brácho. Ale já jsem to v životě nepil, ne? Mě to řekl dneska škámu, že to je dobrý. 316 bodky jsou dobový. Je z 18, jo? Jo. Já jsem na S18 mohl mít 170 nedávno. Zadarmo, ale odmítli jsem, moc postav. Ale postupně se mi to tady docela vylepšuje, jako víš co, asi před... Na začátku července jsem byl 150. A teď jsem 35. Takže je docela dobrý. Tak čím, kolik jsem tam koupil hub, že jo? 1500 hub jsem tam koupil. Jenom, tak to je dost dobrý. A tady ten server je jako hodně nabitý, že jo? Když se na něj podíváš. Jo no, ale víš co, stojí to za hovno, řekni si, že tyhle servery stojí za hovno. Nejlepší server, který jsem kdy já v životě hrál, byl S11 a S13. V životě lepší server jsem nehrál, kámo. To je komunikace prostě, to jsou servery o komunikaci. No, tam si furt někdo spamuje a píše, víš co, a to je taky lepší prostě, ale na S16, vole, tam je úplně ticho, S19 ticho, vole. Jo, já nevím, kde ještě hraju, to je S17 ticho, všude ticho, no, jenom to je S11, S13. A S2 ještě byla dobrá, to jsem nehrál, no. A co, já si na S19 mě to tam taky moc nebavilo, jako abych se přiznal. Jsem prostě psal třeba 10 lidí, ale nikdo jiný. Já zkusím pana Koláčka. Jo, úplně ho dávám. Ty vole, úplně mu ubírám. Jo. To vidím na tom live až teď, ne? No právě. Live. Zrobil jsi, máš 5000 odběrů? Nemám. Za chvíli ještě s tomu chybí asi. No. Že jo? 150 asi 200. To máš ne? Na tele oba je ta? No. Co si o něm myslíte? Já nevím, tak občas má dobrý videa, nikdy. Já nevím, že moc si bugy odběry, protože to není možný, vole. No má opět málo zhlédnutí, vole. Já mám taky hrozně málo zhlédnutí, ale... Protože netočíš. No. Když to točit častěji, jo. Tak jako když to jde, tak točím každý den, ale víš co, přes prázdniny já nejsem doma vůbec.
Ano, tady přesně sem dávají ty odběr lidi. Oh, takových spamů tady. Kvistíku přizvi mě. Ty, ani náhodou. Bude záznam? Jaký záznam? Záznam má to na Twitchi lidi. Záznam live streamuje na Twitchi vždycky. A já to možná i hodím na YouTube, když se mi to nějak podaří stáhnout z toho. To nejde stáhnout, to jsem samozřejmě. Ne, ale jde, já jsem prostě hacker, jo? To dokážu stvát. Jo, myslím si, že jo. A můžeš mi dát operátor, já ti tady budu hlídat spam. No, klidně to je jedno. Tak já napíšu Shaida Laka Pasta. Jsem napsal. Laka Pasta. Jo, budu hrát CF, když už ho tady přitom klikám. Vidíte, tady mám přece S9 americkou, ty vole. S9, prosím mě, pozví mě do cechu. Já tam hraju. Na americkém? Já jsem tam dělal tagy buchy, jestli jsi nekoukal někdy. No. Teď jak se jmenuješ? Questík? QU is tick, nebo Questík is back, to já nevím, veď. Já se ti podívám. Vypněte někdo ten zvuk na Twitchi, jo, tady to mám, 37. Já jsem já, no. Já mám houby, víš co? Já ne. Ale mám na píču C, víš co, takže... To jsem si dělal já, víš co, takže teď se mi to bude dělat. Jako já taky moc nemám už hub, já mám 100 hub jenom teď, víš co už. Já jsem tady na ten účet koupil. Ale víš co, nějaký fanoušek mi totiž řekl, chceš 1000 hub zadarmo, přes kreditní kartu, tak se ho ptám, jako, že to je nějaký fake, nevíš co, kdyby mi tady dával zadarmo houby. Tak jsem řekl, no tak si založím nový účet na S9, no a fakt mi dobil 1000 hub. Takže jako jsem tady začal dělat, jo, přeskakovat a udělal jsem 37 a ještě nějaký huby mi zbyly, no, tak uvidím možná na koupím, jestli. No, prostě si laker. Samozřejmě huby můžete lidi dobět i mě, nejen Kristíkovi, že? No, i... A i tady Daveovi, který tady s náma je. Ne. Je, pozvi mě prosím tě ještě jednou, já mám plnou poštu. Jo. Si tě najdu. Si tě najdu. Ne. Jsi koupil i Lektvary, jo? Tyjo, na free se z toho udělá úplně, ty vole. Já mám Griffy na 7 dní jenom? To bych nechtěl. To se musím prodloužit. Já si tady dám Hrubiana na S14 teďko. Taky ho vyškolím, ty vole. Jo! Já jsem ho nedal. Teď jsem mu bral docela hodně, skoro půlku. Počkej, Hrubiana. Jo. Ty mu nic nebereš. Neuberu, no. Já jsem ho málem dal, kámo. Já jsem 281. A tak ukaž, ty jsi nějaký slabý, ty jo, najď na postavu. Já mám full epic, že jo, novej, ale úplně. Jo, ale ukaž ty epiky. Já jsem ho málem dal. To je slabý. A tu zbraň ukáž? To je dobrá, a ukaž, kolik máš základ obratnosti. Základ? Máš možná větší jak já ještě. No ale ta zbraň je na hovno, no, to je přesně ono, ty jsi musel mít průměr 400 na 900 a ještě by to chtělo takových, no nevím, já mu beru 3/4 jakože, ale nevím jak, ale beru mu skoro furt 3/4. A to jsem stejný level jak ty skoro, víš, jenom o 3 menší. Jasně. Ale toho nedáme prostě do 310, kým jsi. Nedáš, no. Je, ale 5000 hub jako a padnul by prostě naštěstí. Jo, no. A tak tady je o to, že on má 10 000 obratností, víš co, a my máme skoro 8. Právě no. Což je, tyjo, strašně má 10 000 všeho, jo. Jasně, no. Lidi, zatím mi nevolejte, zavolejte. Ale Domino 169 píše, že ti dobije hobičky, 400. Jo, to je frajer. Z toho přizvám. Hej, to? Kvistíku, můžeš nějak banout toho Nafryho? Útočníku Dreamscape je u kladiváře, nemá ani 280, to je naprostá nesmysl, to je blbost, prostě. Tomu se mi nějak nechce věřit. Svojí S15, kde mám zázračných. S15 jsem měl taky postavu, ukradli mi to. Jo?
Tady mám topkařskýho Griffina. Krásných 2000 dní, ty vole. Cože? 2000 dnů? Kde jsi to vzal? Koupil, vole. Ty vole. Víš co, asi z těch 10 000 hub, co jsem tam dal, tak asi 5 000 šlo jenom do Griffa a 2000 do cechu. Ale co, S15 jsem tam měl, když jsem začínal, tak já jsem tam měl taky asi 5 000 hub. Ale někdo mi to ukradl, ale už nevím ani jak, prostě mi nešlo heslo ani e-mail. Tak přes platby nebo tak něco, že? No jo, jenomže já jsem to měl přes to, že jsem to bral přes, já jsem měl něco přes SMSky, něco přes kreditku, víš no. A prostě tak ale jsem... to je jedno, že jo? No jenomže to byla malá částka, víš, to by mohl říct, že jsem tam jenom jen tak dobil houbičky. No víš, já ty platby neměl doložený, já ty e-maily odstraním prostě kreditky, takže. To strašně spamuje. Tady toho bych mohl dát. Jo. Věš. Teda ještě ne. Až teď. A Epic. Tyba na S19 už jdeme na třetí podzemí, ty krásy. A kde jsi? Co? V jakým jsi cechu? Já v nebe peklo ráj. Jo. To jsou samý let's playři. Ne slavní, ale jsou to nic. Co tam furt někdo odlašuje? No právě. Ale já se tam zaplý na mobilu, ale mobil se mi nechce hledat. To je blbost. To se ti takhle nepřihlašuje. Jo, přihlašuje. Na mobilu to nejde nemít zaplý, jakože bys to tam furt měl, jo. No, kdyby jsem měl zaplou hru a byl jsem tam přihlašený. Tak se mi to automaticky jasný. Přihlašuje pořád. No ale odhlašujou se ti, jasný, ale odhlašujou se ti asi tři účty nebo dva, se ti odhlašujou, takže tam můžeš mít na mobil stejně jenom jeden účet. To ano. To šíro víc v gojách. Jsem 32. to školím tady taky. Ty kráno naso. Jdeš bomby. Já jsem viděl jednu hustou písničku, ale nemůžu si vzpomenout, jak se jmenuje. Což je docela blbý. Ty vole. Tak. 17. Taky. Co mám ve zbrojírně? Jsem se ani nebyl ve zbrojírně dneska, ty vole. Inteligence. Udělal takový pokus. Ten Forexinko, co dělá na ulici? Forexinko. Co dělám na jejich vlog? Máš dobrý profil, dík. Cech, co máme v cechu? Ty od nás, ne 17, jsme v New Yorku, Runa. V New Yorku. A tady od nás pořád někdo odchází. Ty opět retardovaný. Na výpomoc, ne asi. No právě, že ne. Ne jo. Nevypadá to. Tady ten cech byl první. Asi před 2 měsícema, ani ne, prostě před měsícem, byl první. Jednoznačně. Ale máš tady 146 lidí, to je dobrý, jo? To. Od kolika tam berete level? Kde? Na 17. Na 17? Já nevím, já jsem... Já mám level 110. Já jsem 82 asi. Čekaj. Ty tam asi vezmu. Jo. Sice je tady napsaný minimálně level 120, ale to tady nikdo nemá. 83. Teď jsem koupil taky jenom 125, hupa jsem na tom, no, 600 pozice, ale docela to jde. Jo no. Lekotný gremlin, koho mám dát? Zkouknu na ten, na fórum. Taky na fórum jsem zabanovaný, ty vole. Já bych dal toho asi gremlina, toho jsem dneska dal v podzemku. To je... to něco. Tak, schouknu na ty spamy na Skypeu. 34, jo. Hezký. Nedám ti účet.
34. Co to je? Dragon, to nejde. Jde, ale jde. Co to je? Tak, já dám teda toho Grimlina, zkusím ho. Jenom. A oh, docela dobrý kritik. Ale je to průzkum, takže je to o štěstí docela. Já mu vždycky nechám hrozně málo, ale nikdy jsem ho zatím nedal. Vůbec se mu nevyhýbám. Teď jednou jenom. No máš asi u něj největší šance, ne? No možná jo, no. Ale jako vůbec se mu nevyhýbám a on mě docela jo. Co? Já jsem se mu vyhnul asi dvakrát za celou tu hru a on mě asi čtyřikrát. To je docela vadný docela, ty vole. To je o štěstí, no. Yeah. To já nemám. Zkusíme arenku. Arenku? Arenku. Už nějaký podzim. Jo, ale já mám ještě 4 houby. Nežvej! Ou, oh, elitní obratnost. Grubý plis přečítaj Skype od Michal, podvodníků. Obratnost 220, ou, oh, to mi mohlo pomoct. Jo no, toho kdyby si vyhouboval, tak ho dáš teďka. No, stačil by jedna, si myslím. Protože jsi neměl elik, víš co. No, ale ubral jsem mu míň, ale teď jsem ho dal. A jako nevím už na koho mám mít, tak já se zkusím kodnu na to fórum. Jak to, že nejde fórum? Forum. Jde ti forum. Ale tak proč nejsi na... Krupičku, proč nejsi na našem forum? Je lepší. Jaký? Už žádným nevím. Let's playerský forum, ne. Myslíš tam to? Ale už nevím, jaká je adresa, vole. Forum. Možná tady. Lidi, kdo byste chtěli na forum let's playerský napsat něco let's playerům, tak tady máte iPhone. Když jsem vám to zaspomnal, tak se omlouvám. Jo, tady je SFG Forum Team. CZ. Samozřejmě tam nesmí chybět nikdo jiný než Kostík. A samozřejmě tam chybí Gruby. No, chybí, protože si já neumím mluvit, brácho, neumím. Já ale to taky nepožádám. Jasně, ale vždycky, když točím, tak neumím mluvit nic. Ej, dej ban Nitus je G4 a Kostík je gay, spamujou tady Ligeši. Nebo mi dej operátora. Já nevím jak. Napiš, klikni na můj nick. Teď jsem napsal koko, klikni na můj nick. A dej OP. OP, jo. A už to máš. Mi to na jeden. Jo, to je takhle ban. Ban. Je. Yeah. Ty vole, no to si hrajte sami. Tak, co to fórum? Tady ale docela hodně lidí už. Napiš Forexinkovi. No jasný, no napíšu. Ale už na něj nemám zase kontakt. Vole. Hele, tady. Ne, nebo chybu, že mi na Skypeu to a odepíše. Jak odepíšu? Forexin, jestli mi tam odepíše. No. Jo, nepíše, ono nepíše. Jo. No, tak live by měl být tak do 10. Ne, hovno, do 11, do 11:30, tak. Do 10, že jo, jasně, no. Ještě jsem dostal opět. To trvá strašně, než to bude. Ne, já už jsem ti ho tam dala. Ale hej, víš, co je novýho na Skype, že když si koupíš kredit, tak můžeš mít na Skypeu takový speciální znaky. A když ti někdo napíše, že jsi offline, tak si tam můžeš nastavit, že ti to se automaticky odepíše. Právě tu nejsem a něco takového, to si můžeš nastavit, co tyhle, on ti to odepíše. Bylo libo. To je dobrý. No, to je libo. Prachy za to dávat nebudu, ale. No jasně, ale tak to stojí na měsíc 3 eura, jenom to je docela málo. A když takhle máš třeba
aby si to nedával do toho a třeba počkal takových 5 měsíců, tak máš na houby. Hmm. Se docela nevyplatí, no, tak je to pro mě k ničemu, ale tak jako ty let's playeři to třeba používají, bych řekl. Takže když mám 1800 přátel, to je fakt moc, já už se nedá mě odepisovat. Hele, mě si už naštěstí zase přestali přidávat. První, ten první... To, víš co, ale... Mě už to ani kámo neukazuje. Přátel, vole. Já jsem ten... Já to tady nevidím, kde mám ale počet přátel. Kde je počet přátel? No, klikni na svůj krubičák, své jméno. No. Tak máš, myslím, že přesně 500. Své jméno, krubiček. Dobře. A dej zobrazit celý profil, to máš dole napsaný. Ty vole, já jsem asi slepej. Zobrazit celý profil pod krubičákem. Jo, kontakty 508. Ty vole, nevolejte mi, prosím vás. Ou, oh, tady už bych měl mýho tu voutu. To si děláš prdel, vole. Ty krávo. Nezamítnul jsem, tak on asi 10 hovorů. Tak si dej to, ne, nerušit. Já jenom tady kámo, když projíždím starší než týden, tak tady mám asi takových 70-80 kontaktů. Což jsem nepřijal, že? Takže hrozně, já jsem přemýšlel, že si budu dělat soukromý. Já už mám, víš, soukromý. Já mám soukromý, že jo. Hmm. I tak jich máš moc, vole, věci. Na soukromý. Na soukromý? No. Teď nevíš, kde mám soukromý. To není, jo, tohle soukromý. Tohle, ten je nejvíc zveřejný, který mám. Aha. Tady ten mám odkazy pod videem. Aha. Hmm. A hovno. Tak. Oficiální české fórum, tady bych to docela pokec. 12 příspěvky. A je docela jde, docela velká aktivita tady, ale. Pofloxy, ne, musím napsat pofloxy, ale. Bune o. Změny hodností. Hodnosti u adminů. Někdo mi píše, u nás je bouřka, to bych nechtěl, můžu. Jo, u nás bouřka ještě nebude hodně dlouho. My tady uskneme, vole. U nás nepošlo, ale 14 dní zase. Jo? Hm. U nás taky ne, ale jo. No, u nás nepršelo od té doby. Jsou prázdniny a jsem tady, vole. Ale Krubiček je na pozici sedm. Přesun na novou adresu. Si pamatuju, odečně, když jsem taky začínal na 14, jak jsem se nám vyvá Da Vinci. A jak jsme byli spolu v cechu, jak jsi psal, jak jsi skoupil zlatý profil. Jo. To začínaly tvé let's play přece. Jo no. Ty jsi vyvá Da Vinci. To jsem byl já, ne přece. Jo. Už nejsem, to jsem byl já, ne. Co to jsem pamatuju. Ale to je úplně topkarský video, ty vole. Čekej. No, to video je dobrý, to jsem koukal, to jsem se nalížil. Kámo, ale víš co, vlastně, za toho profilu, tady to máte, prosím. Nebo jen začít, začátku. Co to za pěknou písničku? To jsem nastavil, vole. Jo, no. Co tam nastavilo samo, protože jsem měl problém kvůli autorským právům. Jak se jmenuje? Co, tady to video? Ne, mně se nechce víc hledat to video, tak odkaz to nejde. Já ti pošlu odkaz. Na live pošlu odkaz. Tady bojí video. A hustá písnička spíš. To je úplně. A tak docela dobrá. To je ten, ne? Bond? Nebo co to je? Ne, panter. Růžový panter. No je to možný, no hele, já vůbec nevím. Ale dá se to zjistit nějak, a už nevím já. Nebo víš co to video, jak jsem dával Aquapark Praha? Ty faily. Jsem neviděl. Viděl jsi to? Jo, to jsem viděl, to voda, ta voda. Jo. To je prostě pej luxus. Hmm. Chci nám zobrazit jako veřejnost. A mohl bych jít na ask taky.
No zase nebudu mít žádný otázky, to je čemu stojí. Ohlášení. Přihlásit. Jaký mám heslo? Čtete někdo chat nebo ne? No čteme, já počekám, až mi přijde ten administrátor, kdy to mohl vybanovat. Já jsem někoho zabanoval už. No to je na 600 knowledge. Jak to máš toho Pripyata? Fakt? Ne, asi. A jo. Pozadí. tak nevadí. Takže už víte, Pripyata říct. Jasně, no. Ale stejně už nemůže dostat ban, protože už jí tu stavuje asi 8 měsíců nebo. No to je ano. To už se nedá vyhledat IP, ne? Asi ne, no. Ale to je stejně jedno. Všechno. Mně pořád padá epiky na všechno, to mě tak... Ale mám taky Chicken Master, hele, na epiky, jen co jsem vytočil. Jo? Kámo, viděl jsi toho video, jaký jsem uploadnul? Ne, v neděli. Končím na S19, to myslím bylo. Jo, už to vidím, no. Ty vole, já jsem si řekl prostě, že chci, jsem říkal, že jo, v Let's Play, že prostě chci Epic Gun. A prostě, že jo, protočím asi 10 hů a padla mi Epic Gun, že jo, Chicken Master. Ty vole, to jsem neviděl až tam, já jsem to viděl asi do 5 minut. No a pak jsem řekl, že jo, no. No, tak jako víš co, tak jako, kdyby, tak protočím ještě 20 hůb a zkusím, jestli mi padne brnko, že jo. A hádej, co padlo, vole, brnko na 300, ty. Takže já úplně happy, ty vole. V jaký minutě to bylo? Tohle jsem ještě viděl, ne? Já vůbec nevím. Tohle jsem ještě viděl. Tohle jsem už neměl. Jo, tady to je. Našel jsi to tam? Je to tam? Jo, už to mám. Prej špatně panujeme. Cože? Prej, že špatně panujeme. Že prej jenom blokujeme. Nebo mažeme zprávy. Kde? Na tom, na livestreamu. Ne, já jsem nesmazal zatím ani nic. No to je jedno. Neřeš. Chuj tu. Hej, Kvistíku. No? Prej si máš koupit zlatý účet na, na S9 americkým. No, a dostanu tam bána. Oh. Tak ničemu si myslím ten zlatý profil. Ale vypadá to libově. Já jsem si ho koupil na S16, kde je to dobrý, a na S27, kde jsem druhý den dostal bán. Máš i na 14, ne? No já 14. Mám jenom na 14. Pičák má na 14. Musíš už je oba. Kviste, chceš teda k nám do cechu? No jo, asi jo. Jaký máte bony? 160. Jo, já počkej, já se podívám, kdo je u nás v cechu. U nás jsou stejnak nějaký degression. Tady ani neznám. Já znám Kruspeho ze světa 19, jestli to je on, ale pochybuju. Mám ty teda? Jo. Jo. Já jsem tady neproti to forum ještě. Já se ještě podívat na tvůj, jak ti padla ta epická zbraň, jak mu padla. Ježišmarja, proč? 37 spamů na Skypeu. To nejsou ani zprávy, to jsou prostě jenom spamy. No ty vole, tady. Čum, co mi píše? Dsf, ty vole. No to je blok, ty vole, to bych dal blok. Tady máme dál. Okolo. Ty chceš dobit ti houby. Takováhle zpráva, ta potěší vždycky, ty vole. Jak bouchal to stolu.
Já. Jo. To víš no, příspěvky. Nejvíc příspěvku má Forexinko. Song. Kámo, já jsem našel nějakou stránku, kde pokud mi chcete něco dát nebo tak něco, tak mi pište jedině na Skype, protože já tam jedině nepíšu. Mi píše na TeamSpeak. Můžu své místnosti. Jaký mám Skype? 3, 2, 1 nebo 1, 2, 3? Jo, 1, 2, 3. Takhle jinak. Kdyby QCZK 1, 2, 3 je můj Skype. Žádost o kontakt. Dobře. Jsi prej málo slyšet. Já? No, nikdo to tam píše. Jo, jako já tě tak slyším v pohodě, jo. Tak si to když tak zlažte prostě jednoduše ne. No já nevím. Protože já to mám docela nahlas. No Minecraft. Kvistíku, chceš dobít houby? Poslouchej. Kvistíku, jestli tuhle zprávu dostaneš, tak řekni Krubičákovi, že je ten nejlepší let's player a ty jsi taky ten nejlepší. Jen tak dám. Ano, děkujem, jo. Co nám tady píšu? Vidíte, proč mi píšete Krubičák, proč mi píšete ahoj, hraješ na S19 Kruby, já nejsem Kruby. Jak mi to někdo může napsat, pane bože. Ještě na Skype máš napsáno Kvistík, ne? Třeba se ho spletli. Forexin je čávo. Jsem tam dávno. To se líbuje. Vevry Savak. Boris Gredžo. Dám ti Gredžo. Boris Gredžo. Darybak. Dík za odkaz. Já chci nula hub. Kup mi nula hub, Ketroskeči. Pridám ti nula hub, ty vole. To chcete darovat nám nějaký houbičky, nemusí být hodně, tak nám pište jedině na Skype lidi, nebo darovat účet, tak nám pište na Skype, ne tady na Twitchi. Děkujeme. Ale bude to hrozně složitý na ně, víš co jakože... Asi jo, víš co ten Skype zapnu, víš co to je tak těžký, tyjo. Já to tyjo ani nedokážu nikdy, tyjo. Už je, ale vám se to říká, ale třeba když máte horší počítač, tak mě, než se načetl na starém kopu Skype, tak to trvá o 10 minut. To bych nechtěl. No mně se to načítá kámo 2 minuty, ale to je tím, že mám ty kontakty, víš co. Jasný, no než se ti všechno načte, víš co, ty spamy. Vestíku, jděte na Minecraft byste chtěli, jo. Na Minecraft, já nevím, jestli to dokážu zapnout. Máš přemodovaný. Jo, mám, no. Ne, já mám 4 Minecrafty. Kdo mi to psal, táhni do prdela. Máš taky dobrý jméno. Tak, každý roz. Ahoj, řekni v livestreamu, že error krade, je to pravda, pošlu klidně screen, řekni to prosím. Já. Už jsem to řekl. Ať s ním nikdo neobchoduje. Frostík. Ok, už běžím, už tam jsem, můžu ti dát jednu postavu. Nechci, děkuji. Počkej, co píše ten? Error, ne ty. Error, víš, ježiš, error, ten mi ještě pořád dluží postou. Můj milovaný německý server. Jak mě se po něm stejská. Jsou zpátky. A jak, vole? Máš snad registrovaný e-mail. Máš tu registraci? Ne, mě nepřišla. Není možný, musela ti přijít. Nepřijde. Registrovaná, když jsi ten účet registroval, tak ti přišlo e-mail, ne? No právě, že mi nepřišel, že jo, takže já jsem pak tam měnil adresy a tak, takže nepřišel, že jo, přišel jenom ten, abych si změnil e-mailovou adresu. Jsi prdeli, no. Intralex. Je nové fórum. Není nové. Minmax Inko Shakes and Fidget Admin. Slávek. Hej, někdo mi psal. Nevím. Nevím. Like a boss. Já ty spamy ani číst nebudu nikomu. Já jsem 333 Lukoš a dal jsem bose level 400 v 13. patru.
Tomu moc nevěřím. Vidíš? Vestíku. No? Mám tě pozdravit od Frostíka a Krubě je prej týpek. Kdo chce houby? Já chci houby. Já chci rohlík s hovínkem namazaným. Jo? To je strašně chutná líp jak maštíka. Nakakáme na rohlíček. Já si dojdu pro nutelku. Fuj, Hovínko, ty si představuj, jak si to dáváš z prdele, fuj. Já už myslím, že už to nebudeš jíst. Myslím, že mém se přešla chuť k jídlu, vole. Chlup, ty vole, to je hnusný. Ty vole. Až tak, jo. Tak se na ty vaše spamy zase. Až tak. Natočte někdy i se SF playerem. Dlouho nemám na Skype, takže. Ty vole, teď mi spadl Skype, lidi. Slyšíte mě, Kruby? Jo. Jo, slyšíme. Hele, kámo, tady píšou, že vole, jenom všechny chceme podělat a že když máme level 256, tak ho nevyměníme a že jsme kvůli tomu čuráci. Kámo, to je docela jako takový divný. Nedobíjí se to tam. Na level 150 to dobrý. Mě si na Skypeu přidávají lidi kvůli tomu, abych všech ty lidi pozdravil do livestreamu, hlavně Kvistíka. Kruby a sebe. Tak se pozdrav sám sebe. Ahoj Dave, jak se máš? Hele, livestream nám zařídil jedno místo v cechu. Ale my nemáme koho vyhodit. Já to přepošlu, dáme. Jura Common. Matrix, hrajeme do livestreamu a nechodíme do cechu i modlíme. Adam, se Krubyho, jestli si jdete zahrát Minecraft, jo hej, anebo vám jdu vytvořit mapu, prostě vytvořím vám mapu na Minecraft. A já nevím, jestli bych... Mohl bych do LPčka půjčit, nemohl. Na 16, bohužel. Řekni Rubimu, když jde pozvánku na Skype. Řekni Rubimu, ať přijme pozvánku na Skype. Rubimu. Ruby, přijmi to. Co mám přijmout? Ruby, přijmi nějakou pozvánku na Skype. Od koho? Já nevím. Od toho fanouška, ne? Jasný. Už je přijímám. Všechny žádosti. Všech 50, ne 30. Všem 10. Jakže ty tam máš tu žádosti o kontakt furt a já to tam, mě se to tam neukazuje. Já nevím, ty to máš za... Já už mám možná moc kontaktů, tak se mi to radši pro jistotu neukazuje. Ty máš jako na Facebooku, víš co, už je jako určitý maximum, že? Jo no. Skittles obecný, jsem let's playík, ale nejsem moc slavný. Aha, co já? Já mám se vás zeptat, jestli chcete ten privátní server na Minecraft. No a když uděláš našejka, tak... Ono to mi píše darkman.cz. Když udělá našeka, tak díky kveste za to přečtení, nemáš zač. Tady někdo píše, ahoj, řekni Krubimu, že mu dobiju 10 000, pak si mě přidá. No, hele, to bych docela i bral, jako. A tady mi třeba někdo píše, jestli chci 3000 hub. Docela hezký, lami skiller, message, jasně. Kdo chce 3000 hub, ať napíše Ketro i Sinej, no, to určitě. Kdo by řekni kvestí, Krubi, že má, ne. Kdyby zapni Call of Duty Black Ops on Hombi, ježiš, to bychom mohli dát spolu, Kruby. Jo? Mám taky Black Ops. No, to bychom mohli, no. A máš dvojku? Mám, no. Ale v ruštině. V ruštině? Jo, já jsem si to kupoval z toho, z... Jak myslím, jo, OK For You. Proč, prosím? A my jako máš... Nevím, tam to bylo v ruštině. No, kolik to stálo? Nevím, asi 1250 korun. Hele, tady píšou prej, že máš novou verzi. Jo, to se tam neukazuje, to je pravda. V tom Skypeu ty máš totiž novější verzi a ono se to pak neukazuje. Já jsem včera byl na chatě a to že mám? Novou verzi Skype asi, že jo? Jo, já to mám taky, no. Teda jako na chatě jsem to měl. Hej, buď to padá buď mě, ne? Nebo to padá Krubimu? Ne, to padá Daveovi.
Ne, mně nic nepadá. Ne, já jsem slyšel průběhu, jak je úplně zasekaný. Kámo, Dave, myslím si, že jim připadáš jako error, protože tady někdo píše kruby nebo kvistíku nebo errore, kdo z vás chce 1000 hub. Já. Ano, error se hlásí. A ne. Error už netočí shakes and fidget. Ne. O, to je škoda. Ne, ještě jenom, jestli si chceme zahrát tekit. Tekit se do... Ne, hraji. To mě neba. Dobře. Tak taky to bude. Kámo, vypněte si někdo na ten. Co? Zvuk na Twitchi. Bude někdo nemá ozvěnu od nás. Já ne, já mám sluchátka. Taky. Já? No a já to mám vyplý. Ten. Čimilu si mi klasnou. Ty jsi poznal Crazyho do Olympu Battle, ale jaký je někdo hráče? To bylo od nás? Když mi na Skype dobiju ti houby. Máš prý napsat mr.xax, když ti prý dobije houby. Mě to spadlo, já jsem taky. Jo no. A proč to padá nám, ne? Kruby, stáhni si Virtual Tennis 4 a budeme pařit. Virtual Tennis 4, kde to mám asi sehnat? No to ne, na internetu. Já nemám internet! No, to je špatný. Já zkusím zapnout Minecraft. Dobrá, Virtual Tennis 4. Tak lidi, teďkon uvidíte, jaký jsem profesionál v Minecraftu. Ej, tak to počkej, napiš na Minecraftu, on nás lidovat, ty tam můžeš si zahrát. Nemůžeme si zahrát, protože Kruby nemá origošku. Mám origošku, ale dneska jsem ji koupil. Si dneska koupil. A přes co to spouštíš, vole? Přes... MultiMC. No, ale to jsou mody. Ale já mám 1.6 dvojku, ale. Ty máš 1.6. Já bych ji mohl stáhnout, nebo no, jej, tady možná mám taky. Ne, Debro je na 1.6 dvojku. On je 1.6, má novej ten, víš, nové, jako byl launcher, takže... No, jenom se to laguje, nelaguje, já jsem jenom umřel. Čekej. Já si musím dát, to, Kruby, no. Napiš mi prosím jméno na Skype, na Minecraftu, on nás přehodí na ten whitelist. Cože chce? Nás hodí na whitelist a půjdem si zahrát na server Origo. A co mu mám poslat? No, napiš mi jméno na Skype, který máš na Minecraftu. Na Minecraft, jako jméno nebo e-mail? No, jméno. Já mám jméno velký kvestik. No ne kvestik, ale kvestik. Velký kvestik. No a já jim mezi tím ukážu, jak se tady krásně dá lítat do na měsíc, vole. Čekej. Andy Murray! Jinak, kdo jste příznivci tenisu, jsem začal taky hrát i tenis. A ty vole. Chtěl bych prostě dokázat něco jak Andy Murray, kam hej. Co se díval na Andyho Murrayho teď, jak hrál s tím, ne, jak se jmenuje. Jak hrál semifinál s takovým degešem. Jedno, ale pičo, rozsekal ho jak prasem, vole, on mu dal kanárka, no moje. Jsem prostě chcípl, vole, toho. A Andy Murray je hodně dobrý. Já si myslím, že je teď nejlepší. I když vyhrál jako Wimbledon, ale Nadal, to není co to bývalo, Federer taky, ale Djokovic je hodně dobrý a ještě Rodik je ještě dobrý, ne? Aha, já potřebuju raketový palivo, jo, tak to jo. Tak, za okamžik. No, lidi, kdybyste viděli, jaká je dobrá raketa, raketová pálka, nějaká značka dobrá, nějaká, tak napište, když tak. Já si budu kupovat novou. Fialet. Ještě musím najít baterku, a nevím kde. Fuel loader. A ještě... Andy Murray! Nikam mě baví tenis hrát i na kompu, jak si mě. Já jsem úplně začal pařit teď, jo, ještě furt teď skvoš pařím, jako, že chodíme i na kurty, ale tak na kurty moc nemůžeme chodit, protože nemají nějaký ty vole tady ve dvarech zápas. Ne, baterka. Kruby, už jsi někdy hrál tenis na kurtě? Já? Jo, asi 4x. Já teď bych mi skoro každý den, mě to prostě baví. A víš co, to stojí úplně málo, kámo, to stojí 60 korun na hodinu, to je docela málo. I to tady máme zadaro. Zadaro. Hmm. Ale tak tam si můžeš učit i tu raketu, ale já si chci koupit svoji výstavu, abych se naučil ze svojí. Já mám. Já mám taky. Máš raketu? Jo. No, jako... Je asi 6 let stará, jo, ale mám raketu.
Jako já mám taky raketu, veď. Taky lítám. Už můj základ. Kámo, nelaguje se to na tom Twitchi teďkon? Ne, neseká se. Já teda mám dost dobrý asi internet teď, protože se to vůbec nelaguje. Neseká se to. Andy Murray! No vole, já na to seru, já už letím. Jinak, pokud znáte někdo Jirka Král, je to z farmy, který dávali pořád na nové, tak natáčí Minecraft a má ne asi 3000, 4000 odběratelů, ale není schopen odepsat Let's Playerovi, takže to mě dost sere, vole. Ale že ostatním odepisuje. Já jsem mu napsal, jako jestli bych chtěl spolupracovat, nebo jestli by se nechtěl na mě podívat, ani neodepisuje. Co si myslí, vole, že začal točit Minecraft, takže je boss. Čítaj. Ahoj, jsi nejlepší Let's Player, dík. Jo, vedu 1-0 na meče, vole. Ještě vyhrá 3 sety a je to, vole. Ahoj, věří Kvistíkovi, že potřebuji, aby se podíval na skepmenu Paťa z Ventil. Yes. A to prý přečíst. Nevím, no. Jakže jsem ne, Paťas. No, Ventil. Nemám tady žádnej Paťas Ventil. Níříko je žení. Ne. Já jsem tady prohrál zase bojky. Já dám Flukeho. Rozdrží mysla. No vole, konečně máš, jo vím. Když Maria to dává Krubiče, ale on ti to nedá asi. Že byste měl moderátora. Jau. To se ptej Krubičaka. Ne, já si nějak teď pařím tenis, já si nemůžu žádná spejt. Prostě letíme na měsíc. Kruby. Já poletím s tebou můžu. Jo, tak poleď. Minecraftu. No? Kámo, už startuju. Kruby. To je nějaký mod, kámo, jenom mám. Jo, alibovej. To máš ty, ne? No jasný, no, já jak to spouštím přes ten jeden launcher, tak mám asi 10 Minecraftů můžu mít. Hej, tady máš zajímavou nabídku. Prej, jestli chci staré ponožky po mý babičce. Ano, beru. Prej, bere. Jo, bys mi zvážit, že máš babičku, vole. Nikdo ji už nemá, vole. Jo, no. Většina. Třeba já, vole. Já mám už jenom jednu. Já mám třeba dvě. A tak. Já jsem měl nejhodnější babičku na světě. Ona mi spala furt všechno, co jsem chtěl. Kam já nevím letí. Proč. Mě já už jenom bomby. Yeah. To vypadá jako Mario, kámo. Jenom teď jsem slyšel exe, vole. Ex už přijel od babky, vole. Já jsem byl taky u babky teďko. Viděl jste ten Need to Sova song, jak jsem dal na YouTube? Jo. Dobré, ne? Tak ujde, no. Ale já jsem tam, ne chickmanskej, ale takovej napůl trošku. Myslím, protože já jsem nechtěl dát přímo Need to Sova, protože on tam, jemu to dost dlouho trvalo, než něco vymyslel, jo, tak jsem to udechl. Sestříhal jsem tam pár okamžiků, protože to bylo krátký a trvalo to 7 minut. Kámo, já jsem na měsíci. Skoro. Za chvíli. Mě rozsekávalo, jak si letěl tu raketu, jak tam byla vlevo ta hlava, ne? Ty Krubičaku, dělej si herní kanál a pojď začít točit Black Ops se mnou Minecraft. Ty jsi nepřemýšlel, že bys udělal herní kanál? No kámo, já bych chtěl, akorát, že víc, co je to zase zbytečně hrozně složitý, pak třeba s tím AdSense to tam třeba dávat znova. Já nevím, já bych to nejradši točil všechno na všech, jako víc. U AdSense tam mám za to, že když máš nový účet, tak to si můžeš hodit i na ten jakoby hlavní. Jo, to si můžeš dát, však ten smůž má asi 5 kanálů, má to všechno na jednu kreditku na bankovní účet. Jo, no tak to je jasný, že, ale prostě se mi to zdá složitý, já bych prostě, je to nejlepší je to točit všechno na jeden kanál, že jo. A to rád, že pak jsou všichni nasraný. No právě. A mě to docela sere, ale víš co, prostě. Já třeba nemám AdSense, jo, ale mám partnerství, ale na tom herně mám udělaný AdSense, no. Jsem vydělal $10, vole. Jo. Ale na tom, na sestrachlák, tam to mám 8, no, tak nějaký dobrý. Kolik? A tak ten, to nemůžu říct, ale tak ten AdSense je taky dobrý, víš co, tam nesmíš říkat, kolik máš, ale. Jasně, nesmíš. Tak nesmíš, vole, ten napsat. No nesmíš, no, ale tak stejně, ty vole, to je opět jedno. No, to hodně lidí říká, ale víš co, jako tam to mám, já nevím, od 200 až
přibice. Ta gravitace na tom vesmíru, tam lítá. To, když to mě, já to ani nepotřebuju, ale jako ty peníze se mi líbí, jestli to už se to schovávám. A pak třeba si něco koupím, ale víš no. Já hlavně točím, protože mě to strašně baví, ten šir točit. A já nevím, mě by třeba ty hry bavily úplně stejně. A partnerství jsem si udělal z toho, že jsem chtěl mít ten, ten když byl ten starý vzletutý kanál, jasný, no. Jsem chtěl ten banner, víš, a... Pak no, jsem to zrušil, tak jsem... To já jsem ani no, nestihl. Pak jsem, pak, jaký no, pak jsem, pak se to zrušil, jak jsem řekl, že si to spoplatním ty videa, ale budu ještě a... Řeším to. A to mě dostalo, ne? Goku jinak z těch peněz si nešáhnu, než, než mi bude 18, na ten bankovní účtě. Já taky ne, ale. Takže dělám brigádu, to mi stačí. Babičky nebo tak. Tak, konec Minecraftu, to nebaví. To zhrál dlouho, no. No a jdeme tady. Jsem co ty takhle děláš přes den, hraješ nějaký jiný hry než Shake? Já, jo, hru. Já hru Black Opsko, War Thunder. No tak, no. Kamu War Thunder, to si stáhni, to je prostě obejá libovka. Co to je? To je něco od tvůrců World of Tanks, ale jsou to letadla. Jo, to vím, to, to si kámoš kupoval na Steamu, nebo kde. Ty vole, to se nedá koupit. Jo, on to měl, já vím, to jsou ty letadla, on to má koupený. Kámoš, co bydlí vedle mě v baráku, to má, já jsem to viděl, jak to jednou hrál. Kámoš, vždyť je to free for play. On mě říkal, že si to koupil. To je idiot. Hej, kámo, tady na tu adresu máme jít. Jo, jo. Jo. A musíš mi 1.6.2, tuším. Jo. A já nevím proč, a mně se furt updateuje Minecraft, ty vole, už asi hodinu. Dělaj, no tak to, to ani... Tak já si ale musím stáhnout 1.6.2, já ho nemám. Tam na 1.6.2 je nová grafika, to se mi úplně líbí. No a tady máš odkaz, a tam dáš jenom Windows a nějaký odkaz, vole, a ono se ti to začne stahovat. Já už to mám. A Andy Murray vyhrává set, jde na meč. Ježišmarja, co pořád hraješ, ty idiote? Tenis ne, ty vole. Jak mě to baví, ty vole? Tyš, Andy Murray? Fernando González? Andy Murray? Andy Murray? Andy Murray? Víš, jak je to dlouhá hra, já jsem si to dal fakt, jak, abych to hrál, jak doopravdy, jak se to hraje. Já to hraju tak 2 hodiny jeden zápas, vole. Hmm, tak to je docela fun potom, ale. Že to, no, protože to hraju na hard, ne, vole. Pak mě bolí úplně prsty, vole, jak to mačkám, ty vole. Kvistí Kupry, neumíš hrát GTA. No, ne, no. Jo. Ne, umím, vole. Umím hrát GTA líp než ten, kdo to napsal určitě. Tady s tebou dneska hrám multiplayer. Držu mu, jo. Já vím, já jsem... Já umím hrát GTAčko, ale nemůžu za to, že ty hraješ s Hekem, ale... Šajták. Ale já ti pak zavolám, jo, ty vole, až skončila ještě. To říkám pro něho, víš, on se včera to dívá. Šajták, jeden. To je ten kluk, s kterým jsem včera byl do 4:30 vzhůru, vole. Na dnešek, ze včerejška na dnešek. On je frajer, jak se nějak. My s kámošem jsme točili 6 měsíců. A chtěl, aby to měl zpeněžený, ne? No. Stahoval písničky z No Copy Round Sounds, nebo jak se jmenuje. A má tam shodující se obsah třetích stran. No ale to já mám taky, vole, takže jako v klidu. Já jsem to tam taky dával tady z té stránky a prostě shodující se obsah. Prej, nějak, Denis Buček píše, dáš mě do konverzace daru účet. Ty vole, já nejsem socko. Jo, jestli dáš level 3 stále, jo. No, tak jasný, no, jestli je to na 200, tak klidně. Jo, jestli to je na 200 a dáš každému, tak klidně. I ale bohužel bereme jenom s e-mailem. Se mi taky snalo, že jeden kluk mi napsal, chceš postavu level 280, vole, jsem to měl 2 dny, vole. Říkal, že e-mail nemá, vole, dal jsem to do Let's Play a hned to šel do vole. Taky lidi mám fakt rád, tak už od té doby jenom e-mail, vole. Prej to, prej, jestli si budeš kupovat pálku, tak ti mám... Říct, že nejlepší jsou Wilson a Bobolat. Ale jim Wilson a jsou to drahý docela, ale tak... A level 254 je level... A je to VAR. Kolik? A my abych já jednou vyhrál Wimbledon, uvidíš. To bude ve zprávách, Pestík vyhrál Wimbledon. Jakýže level? Dave, jakýže level?
254, ten by se mi hodil. Mně taky. Mně taky, dej mi ho zadarmo, s mailem. A ho přidat? Přidej ho. Ne. Dobře. Schválně komu to dá, jak řekne. No, já jsem si dělal prděl, já jsem se vám chtěl jenom volat. Nebo cože jo. Však jo. Je tady, tak mu zavolej. Já už jsem na tom tém serveru. Kámo, ale já jsem tady sám, to mě nebaví. Jak kruby. No čus. Hele, jak to teda uděláme, vole? Budeme... Jak mám teda točit ty další videa? Já fakt nevím. Na internetu. No jasný, no. A mě by zajímalo tak... prostě, já bych to chtěl točit na jeden kanál, ale prostě mě to sere, že to prostě... Pak hnedka jsou tam samý hejty prostě, víš co? Mě to prostě sere. Kruby? Když mám prostě... Musel voj... No? No, mluv. No víš co, když mám prostě mám svůj hejtom. Kanál, a lidi mi zakazujou točit hry, které chci točit. Jasný. Víš co, tak prostě ještě to prostě... Když nevšímej, ne, ty vole. Nějakých pětiletých děcek, vole. Právě. No, na šejku jsou fanoušci samý, vole, nad... Hodně málo lidí je nad 15. Ale samý... hlavně, že se na to koukaj. A jestli chcete podpořit svého oblíbeného letsplayera, tak klikejte na reklamy. Klikejte na reklamy, klikejte na reklamy, klikejte na reklamy. Máš jenom reklamy, jo. To bych nechtěl. Jasný. Já nemám reklamy, já mám normálně to, reklamu automatickou. No já taky, vole. No tak to ti nemusíš na to klikat, ale. Jo, musí ne. Takže by ti dali, je by ti dali 4 koruny navíc, jo. No podle mě jo. Ještě na to kliknou, vole. Vždycky si někdo přidal na Skypeu a prý. Čau brácho, mě je přes 15. Jo, ale můj fanoušek nejstarší, tak tomu je 42, vole. Jo? Mhm. Tady, to vím, protože jsem s ním vyvolal, vole. Nemá rodinu, víš co, paří šejka, vole. Krásný život, vole. No. Hele, co ten Denis Bůček? No. Ty s náma voláš? No. Ježiši. To je vnfiš. Jo, jo. Nechci to vypnout. Čekej. Andy Mary? Jak se vyhazuje z konverzace? Nevím, ale nemluví. Nemluví. Jsem ale vyhodil kvistíka. Jo, že? Promiň, já jsem tam namířeno na to Denise a kdo by ho odebral. Takže jsem ale vyhodil tebe. Jenom skoro jsem se netrefil. Kámo. Sypám. Honí mír. A mě už to nebaví. Mě píše někdo na Skypeu čus kruby, si frajer. Vy jste pořád ti domlouvám ten cech u nás. Jo. To nechtějí mě tam? Ne, že prej víš co, jako jsi ten účet dostal, takže ještě to nemáš. Takže se ptají, kdo jsi a tak. Vestík ne. No jasný. Mě neznají, asi ne, viď. No já nevím no. Budeš rád na S20, jasně. Ani já nevím. Já až na S22. Hej, těšíte se, až bude S100? Napište mi lidi, kdo bude hrát na S100. Já ne. Já. Já už to domů, snad ani nebudu hrát tu hru. To se nedožijem. Jo, ty vole, to jo. Počkej, tak ve 25, ale tak to bude už. Hej, tak... Čeje, vole, Andy Murray dává out, čeje, jo. Já chci koníka. A Andy Murray, chceš koníka, jo? Tak já ti osedlám na tím. Kdo by chtěl, aby vám šel kubík na koníka? Tak napište. Kdo bych vám chtěl na koníka? Mám se vás zeptat?
To, co si myslíte o Sufu playerovi? Nevím. Nic. Kámo, tady to vypadá docela libově. Co vypadá libově? Tohle. Co? Jej. To má refrak. Dobka, ono to tady po mně střílí. Aha, já mám vlastně ten. A už jsem došli šípy. Jau! To je docela libovka, to bych chtěl u mě takhle vytvářet Minecraftova. Co to udělá teď? Hele, ono se potom dá líst. Ty vole, to Minecraftu jde dělat takových věcí a já žádnou neumím. Nevíš, jo. Ty vole, moje sestra má sluchátka a slyším ty písničky, vole. Oh my god. Kámo, no Andy Murray! Dave, už jsi na tom serveru. Počkej. Jo, já jsem si zapomněl zapnout Minecraft, sorry. Počkej. Co ty? Ty vole. Jenom za dnešek si mi přijdou asi 20 lidí na Skypeu, ty vole. Buď rád, jako ti dám reklamu. No tak děkuju ti k Rubičáku. A k Vistíku. Já jsem za tím, že jsem udělal, nemusíš mi reklamat. Ale tak musím, víš co. Z principu. Henry Mali dává gol. Gol? Ne, gol, vole, ty gol. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. že by kopal nebo dal hlavičku na tím. Třeba no. Pullman. Hele, Dungeon, já už můžu zase do Dungeonu. Animary? Animary? Rodriguez? A Animary to poslal. Animary? Kámo. No. Kvistíku, nezávidím ti. Proč? Proč, vole? Co? Proč? Kviste, jak se jmenuje ta hra, kterou hráš? Ježíš Maria, Wimbledon. Kolik? 4. A na čem? Dave. Ano. Proč mi nezávidíš nebo co? No, tak mě tady píšou 4 lidi, já jsem z toho úplně mimo. Kruby? No. Až se prý kouknu na S14 do zpráv. No, vidím no. Livestream. Kámo, Kviste, pojď už teda do toho cechu. Jo. No, ještě ne. Dobře. Tak mám říct Rododendron, tak jsem řekl Rododendron, no. Rododendron. Rododendron, hej, ten jeho kámoš, ten Černov, toho byl taky dobrý, jo. Jo, no, to jo. Píča kurva Rododendron. Kvistí Kuprej, jsem tě mám zeptat, co hraje za hru. Revelation. Já jsem mu to říkal. Kámo, tobě hrajou ty zvuky. Tenis Virtua 4. Tak. Čau, Kruby, ohodnoť mi postavu. Ježišmarja, no jasný, je super. Jak se synko neodepisuje. Nebo jo? Alan Gergury, odepisuj. On odepsal. Já si to nevšim, vole. Co ti napsal? Otazník. Nabíš. Hey, madafaka. Jak dlouho hraju se, no, na čem hraj? Napiš mu 10 let, napiš mu 10 let. Ne, já hraju 30 let. Ne, já 40, a hraju díl. Je kámo, za jak dlouho dáme level 1000? Toho se nedožijem ani ne, ty vole. No jasný, no.
Ale level slavný tisíc questix, asi fakt nejde. Slavný questix, vole, S13. Se nedožil level tisícky, bylo mu jeden ex. Chudák. Rododendron, rododendron. Kdyby nechceš být se mnou v let's play po půlnoci. Po půlnoci to už tady nebudu. Ježiš, budeš, no. Nebudu. Budeš spát, jo už. No jasný, no. Budeš dělat. Tak můžeš ten let's play zapnout teď, on klidně. No právě, že až po půlnoci. Jdeme nový zboží, no. Šmara kvůli nějakému zbožím, ho prostě vyklidí. Jestli z vás někdo hraje fotbal, Kruby hraje fotbal, že jo? Já jsem hrál 4 roky. Hraju, no. A za koho, Prej? Já jsem hrál za Velký Šinov, to neznáte. Já jsem hrál za Questík Team Madafaka. Já hrál za Admiru, vole. Oh yeah, dal jsem buzu a... Oh yeah, dal jsem podzemí, 10 jsem jich dal. Nelži. Neklidím, můžete se těšit na speciál, budeme dělat s Krubičákem vlog. Že bydlíme ve stejném městě. Najděte tam. Já tam přijedu za váma. Já bydlím kousek od nich, já bydlím v kanále. Jasný, no a já bydlím přímo nad ním. Baráku, živím ho. Jo, živím ho. Musím hodit notebook, když chce ty vole natáčet. Ano. A teď mi dál jednoho mi času. Jo, no, narozeně nám se mu dal prostě. Jo, je hodnej úplně, víte co. Hele, nezapnu Call of Duty Black Ops Zombies, protože je to hrozně na dlouho. Ono jsme zombíci nehodili. Strašně zombíky jsou tak na hodinu a půl, ty vole. Jo, no, ale já je neumím hrát zombíky, mě to prostě... Já jo. Víš, je to těžké jako prase, vole. To je super. Mě někdo chce dobít houby a napíšte zítra a já zítra jedu do Španělska. Tak ať je like dobije mě zatím. Tak je dobrý mě, já si je vemu za něho. Kámo, já mám šíp. Hustý. Hlavě? Řekni kvistík. Ocelot! Kámo, já jsem našel ocelota. Ti frajer. Not... What? Rododendron, rododendron. Jo, kámo, ale najít ocelota jen tak bez toho, aby si ho spawnul, tak to je docela dobrý, vole. V džungli je všude. Není. Je. Yeah. Není. Je. Yeah. On mi utíká! Vlastně? Má jeho sně, nestýč se. Ne, ale on mi utek, já už ho nemůžu najít, hej, tamhle. Vlastně? Pojď sem, ocelotku, milovaný, lásko moje. Lásko, ojaj. Lásko. Nejlepší, když řekne, ojaj, dík ta Žaneta. On mi nejde, jak to, že on mi nejde ochočit? On řekni. Mi nejde ochočit, já ho nemůžu ochočit. Proč ho nemůžu ochočit? Kámo, proč ho nemůžu ochočit? Dej ven. Musíš mít rybu. Mám 64 ryb a stejně to nejde. Ne. Rododendron, rododendron. Já nevím, Minecraft. Jak musí jít ke mně sám, no. On sám ke mně v životě nepřijde. Zdravím, zdravím. Jo, musíš držet shift a musíš za ní mít pomalu. A on když k tobě půjde, tak ty na ně klikneš pravým rybou a on se ochočí. Jenomže on za mnou nejde. Musíš držet shift a jít za ním pomalu. To držím. Nechceš chodit s mojí kámoškou? Jasně. Tady, co? Yes, co? Já nevím, mi napsal někdo nevole. No, už jsem mu ztratil debilní ocelot, vole. Ocelot, tak kde jsi? Máme kočičko. Rododendron. Piče kurva rododendron. Jo, ale on je úplně nejlepší. Dobrý. Kdyby aj tam nikdy není. Už tady 91 lidí. To jsem nikdy tak neměl u videa. Já jsem otravný, a stejně se zeptám, už je definice. Předtím tady bylo víc lidí, už všichni odešli. To je špatný. Už je, ty vole, ono už je 23? Jo. Už je. Už jo, já myslím, že tak půl desátý. No. 6, abych potom spal v autobuse. Nechci říct, že tady budeš. Ty tak budeš volat se mnou, ne, na Skype?
Já nevím, tak rád bych víc. Já nechci e-mail. Já nechci její e-mail, já chci její to, vole, její Skype. Já s ní chci volat. S kým, s tou kámoškou? No, ona její prej je 16, tak já nevím, že se pěno vypadá. Jo, tak ji zapoj do hovoru. Já nemám její ten ještě. Aha. Piče kurva, robil tantron. Prej jo jo, Kvistík má zájem o to, o kámošku. No vlastně já nemám, nemůžu s ní chodit, nemůžu. Můžeš. Proč ne, jak vypadá? Já i tak bych s ní nemohl chodit, já se chci jenom pojít, jak vypadá. Jak vypadá? Tak o tom pochybuji, že tohle je ono. Ukaž. Ukaž. E-mailová adresa, tu vám neukážu. I tak mám hezčí. Takže děkuji, danke schön, Petře. Aha, ano. To není ona. To není ona, takový že... fake totální. Že to je fake. Zdá se mi, že tady na tu holku jsem se přímo včera koukal na nějakým tom, vole. No jasně, to je jak z nějakého amerického filmu, no, vole. No právě. Přesně, vole. No, fake. Nějaký účet na dání. Fake. Přesně americký fake, vole, to je. Hele. Check out the tantron. Kámo? A já jdu na bose? Na Google a na e-mail gentleman číňanka, co? Já toho bose nedám zase. Ká číňanka, vole. Ty seš číňan. Vy ukáž tady tu holku. K Vistíku. Prej, jestli natočíš s nějakým Tedem let's play. Ne. Nemám tedy ho. Tady máš ho. Minulinka. Neříkej to nahlas, ty debilo. Říkej. Promiň. Můžeme nikdo nesledat. Hej, víš co, víš na co jsem myslel, že bychom mohli tohle. Že bychom mohli dělat... No. Jsme nemohli dělat nic. Malej Benny O, tak to neklapne. Co? Proč? Mám ho já teď. Nikdo. Ježiči. Jak jsi něco udělal ty Nitus X, nikdo se s ním nebavíte. Já jo. Nemám čas teď. Jak Vistíku mám ti prej říct, že jsi s ním dneska natáčel? S kým? Já nevím. Nějakej no, Ted mi píše, jestli s ním natočíš let's play a teď já vím, napsal, že jsi s tebou natáčel. Já natáčel. I video. Nechtěl bych. Do té... Kviste, to co jsem jim poslal, to můžu ukázat? Ne, neukazuj. Na to si přijde až potom. Tak to máš docela štěstí. To máš docela štěstí, vole, že jsi napozal na Skype. Cože? Fuj. No jo, ty vole, no. Neukazuj to, vole. Šum. Až potom. Ty vole. Rododendron. To je tvého, hej, to jak nějak ty vole furt mi píšou, tak něco řeknu. To je jak... Jsem nějaký mluvčí, ne? Hle, mě už nikdo nepíše, nebo spíš já to ignoruju. Už neruš. Mě napsal kámo, že jsem... Dave, jaký máš Skype? Prostě Dave, co se... No, tak ty to slyšíš. Prostě David, ty jsi viděl tu fotku, ne? Jo. Co? Jaký? Dobrý? Co, cože? Ještě jednou? Já? Jestli je pěkná, nebo co? No. No, tak půjde. Tak hlavně to dole je pěkný. A ty půjdeš, Lucko, spi. Dobrou noc. A nikdo neznáš, Lucko. Spi. Čekujva Rododendron. Já si pustím písničku, která se bude jmenovat... Jasně. Alaha Mio. Primo, jsi hra sluneční brejle. Říkaj, hej, řekni mi nějakou písničku, Avicii Wake Me Up. To je pěkná. Slyšel jsi tady tu písničku?
Kruby. Kruby, pust tuhle písničku, to je pěkná. Kterou? Je. Je hodně pěkná písnička, pust si. A větší? On se to rozjede z začátku takový divný, ale rozjede z to pěkný. Kámo, já vůbec nevím pořád, jak budu točit. A jak to, že tobě Kruby najde, tak rychle hned to okýnko a mě to trvá, čím to může být? Jaký okýnko? No je, ty, já kliknu na odkaz a trvá to třeba 20 sekund, než mi to najde. No já nevím, asi máš pomalej net? Třeba to není možný, ale... Nebo mám vir v kompu. Kvistíku. Co je? Víš, co mi někdo napsal na Skypeu? Prý pošleš tu fotku s tou holkou. Nebo si dej. Hej, ukážu. Ne. Jo, jo. Ne. Proč ne? No, protože já nechci, aby si ukazil. To jsou osobní dé. Jasně. Já ji chci vidět, já snad kvůli tomu budu muset ukončit livestream. Ne, ne, dej, klikni na to Open Broadcaster. Prosím, neříkni. A za krížku, dej pryč to, no, ne, na ten Open Broadcaster, jak točíš přes ten program. To vypnu ještě. Neboj. A klikni na to Windows Capture, na to, na tu, na ten křížek, no. Jo. Ne, ne, ne! Co je? Klikni na to, jak máš Monitor Capture. No, teď no, a teď to, a teď se na to podívej. A pak to, nezapomeň to dá pryč ještě. Až to zapneš. Jasný, no, ono je to černý teď, hustý. Viděl jsi to už? Čekej. Ne, ne, Kruby, volá. No, viděl, no. Dobrý, co? Čekej, ty bych to měl asi nějak spustit, ne, Windows, ne, takhle. Teď to neumí spustit, jak to nespustit. Spustil. Kasi, hej, kvistíku, vy si přidávat teďko lidi na Skypeu, tak já si to dám jako profilovku. Jo, dej. Ne. Ne! Dave, ne! Tak ale musíš uznat, že bude lepší než ta, co má teďko. Ne, ne. No to tak to bude, jako, no, hodně, vole. Chci říct jako, že nevypadá na fotkách hezky, jo. Na, a i na tý rozhodně ne, ty. To moje, to vypadá hezky. Kámo. Pět zpráv na Skypeu. Víš, už má taky holku, bacha na něj. Zabiják. A možná má fake, jo. Neuděláme prank call, jo, proti. Ty vole. Ještě pařit tomu bytě, nejdeme pařit tomu bytě. Ještě on má přizpůsobené. No, maximální výkon. Kvistíku, ty máš herní kanál? Cože? Máš herní kanál? Jo, ovládací panely. Je to má dál. Systém. Jo. Herní kanál, vole, jestli máš. Systém, jo, mám. A tam máš maximální výkon. A tam máš maximální výkon. Mně se přidává strašně moc lidí. Kruby, co jsi to udělal? Já nic. Ale no, já mám píš... maximální výkon, já to nevidím. Ne, systém. Kvistík, let's roll. Snužím to prosím. Do let's... Ne, do live streamu nemůžeš asi. Já je změnit nastavení. Ježišku. To je ono. Prosím. Kvistíku. Já mám dát změnit nastavení. Kviste pre, jestli s XXL bossem natočíš let's play. Jo. Ne. Jo? No. Jo pre, jo. No, no, no. Prostě Dave. Co pak? Nic. Dobře. Já jsem si nastavil vysoký výkon. Třeba tady tímhle. Kámo, já jim ukážu. Já ho tady nemám, ten svět. No, tím to není. Čekej. Kdybych ukázal náš rozestavený stadion. Protože ten je úplně epický. Jsem viděl. A já nevím, kde ho mám uložený. Kvistíku, jsi prej k nedlozelo vepřo.
Vepřok nehlozel. Ježišmarja, nedělejte mi chuti, já jsem dneska nevečeřil. Jsi měl dneska covid. Jo? Já jsem měl svíčkovou. Hele, napiš mi prosím tě, kde si to mám nastavit, mě to nějak nejde. Ale třeba na systém, tam někde budeš měnit nastavení, tam budeš mít. Oh yeah, tak čum to je. Gruby, to jak jsem poslal na skepu, tak prej máš pustit do live streamu. Ou, čekej, tak ono zrovna musím tady představit svůj megastadion, velboj. Zaň. Wow. Kámo? Čekej, kudy ono se jde do toho hotelu? Já jsem to zapomněl. Já jim kážu můj megáč. Který jsem tady stavěl jak idiot asi 3 dny. Brm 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 brm. Oh yeah, all star megáč. Wow. Ta libovka co? Jop, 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 jop. Wow, co jsem to tady stavěl, idiot. To nemají nikdo. Takovýhle mekáč, tyjo. Jdu do mýho hotelu, který v jedním saveu už má automaticky dveře. A ne, tady jenom je napůl. Tady strašně řve ta písnička. Já ji nezapnu. Jo, já musím tady na výtah. Tady je výtah. No a výtah, prostě. Tohle, ano. Ojaj, co jsem si to dal za vzhled. Už to mám jak krubičák, fuj, to je hrůzný. Fuj. Co fuj? Fuj. Tak dej to jak Windows 80, vole. To znáš, jak Blunda se ptá kluka, co máš za Windows a kluk odpoví Windows 7 a ona prý takový, tak to seš tak starý, já mám Windows 97. Já bych třeba nechtěl Windows 8. Já taky ne. Nejsou na hraní vůbec her. Toto a není. Prej, jestli půjdeš na TeamSpeak potom, až po livestreamu. Ne, po livestreamu jde točit Let's Play. Tak asi ne. Fuj, to je hnusný, vole. Ne lidi, tuhle mapu jsem fakt nestáhnul, tu jsem stavěl. Aaaaaa, padám! Jak můžete sami vidět, tak ještě není ani úplně hotová. Už si tuhle píseň, já se bojím, že to bude nějaká lekačka. Move like the man, jo, to jsem viděl. Prostě jsem tu mapu normálně postavil, já nevím, proč bych nemohl postavit tohleto. Počkej, jakou mapu? Jo, to jsem pomáhal stavět, tuhle tu mapu. Tohle to jsme stavili v multiplayeru ještě s 2 lidma. No. S 3. Takhle jsem poznal Krubičáka, že jo, Kruby. No jasný. Ale Jakube, rozumíš PC? PC. A už to pomalu ukončím. To je hnus. Bleh! Na to si nezvyknu, kámo, nikdy. Tak, konec Minecraftu. A... kámo, prejdi někdo děkuje, že... jsi mu spláchnul z 9, asi nebo já nevím. Nemáš zač, já vím, já jsem splachoval, říkám, ty vole, s panu všech chtěl, abych splachoval, a zbraň jsem mu splachoval epickou. Celá fér. No. To mě tady nějaký týpek píše, že půjdeme s postavou na půl.
se kouknu aspoň. Level 203, pěkná postava, hochu. Taky by se mi udělat nějaká dvoustovka, jestli role spolu nějaká. Ale jsem měl level, abych tam mohl hrát aspoň. Dobrá postava, no. Tak, já už to asi ukončím pomalu. A můžete se těšit, že já za chvilku půjdu na live stream asi taky. No, vidíte, takže to máte v pohodě, takže o zábavu máte postaráno. Ne! Hrám Minecraft. Jo! Pojď sem konečně na závěr. A 14. level. Že by jsou se krutýho gremlina. Aj, krása, padnul. Tak, 3 podzemka na závěr. Nice. S15. V kolik prekončí livestream? Ve 23:25. A prej, že Kvistíkovi pak pomůže s tím z... Kdo? S videem. Lidi, kdo byste mi chtěl pomoct s počítačem? Co s tím máš? A umíte to, tak... A vyznáte se v počítačích, tak tady máte můj Skype, David Dengler 7. Jasně přijdejte, já potřebuji pomoc. Procesor. Já bych potřeboval to nějak nastavit, pokud víte, mám AMDčkový procesor. Takže můj Skype je david.denver7, vyznáte se hodně v počítačích, tak mě prosím vás kontaktujte, děkuju moc. Když jste už můžeš jít do toho cechu, tak tam please pojď. Jo, ale teď se mi to řekla, půjdeš. Ne, jdeš tam hned, nebo ti zařídím stáhnout do pozvánku, vole. Kámo, ale měl bys docela koupit sem Griffa. Protože je to docela dobrá postava, vole. S15. Nemůžu, já už nic nikdy nemůžu dělat. Asi tady ještě přidám toho člověka, co si mi přidává na Skypeu. No to byste chtěli mi pomoct s mým počítačem, anebo byste chtěli spláchnout, tak mi pište na můj Skype david.dengler7, děkuji. Hej, tak Kvistíku, jestli bys si chtěl, tak já ti pak počím dvě postavy na spláchnutí a kruby mu taky dvě. Teďkom budeš kolem podzemí zase. Cože? Budeš hlídat teďkom kam? Hruby já na školem, vole. PC, si mu pomůžu teď. Yes. Prej, Ted ti pomůže s počítačem. Ted VCZ. A Darkman, toho XDB. Tak ještě jdu arenku. Tak já nemůžu asi odejít. Prej, tam máš pustit tu písničku, kterou jsem ti posílal. Jak to, že nemůžeš odejít? No, protože ten účet mi možná potom vezmou. Už nevím. Jestli mají registraci, tak jo. Jak mám velký záchod, já nevím, tak aby se mi do něj vešla raid, vole. To jsou lidi, kam. Tam nikdo není, kdo by ti ho mohl vzít. Když tam v cechu není ani dufak. S dupákem se kamarádím, ten mi ho dal právě. No právě no, a když tam není, že jo, takže ti to nemůže zakázat. Stíku, přečti si tady to v té konverzaci, já to píst nebudu, jo, asi nechce. Mi trochu laguje kom, protože dělám přes ten. Protože si ho prohledávám, takže... Strpení ze vším, prosím. Tak, já už to asi ukončím. Jo. Chcete ještě něco říct někdo? Dobrou noc. Mějte se lidi a pokud chcete a pomůžete mi s počítačem, tak můj Skype je david.nigver7. Takže hledám helpera, kdo mi pomůže s kompem. Děkuji, to je všechno, co jsem chtěl říct. Super, no. Tak já se s váma loučím a těším se u dalšího livestreamu nebo videjka, takže čus. Čau. Já teď ještě jak se to vypíná, vole. No já to tady ještě dočtu. Vy jste prej se ptají ještě, kdy bude další livestream. Nevím, až si nastavím počítač. Takže nikdy, čups. Tak je možný. Stop streaming. Teď jsem si vypnul mikrák, takže čup.